Zdarec, je tu Ondrex a vítám vás u dnešního let's play návodu na pokračovací let's play na naší hru Špunto skoč, skočme do hry. Chtěl bych poznamenat, že se jedná o... O co? Jo, a nezapomeňte, za chvilku tady bude adventní kalendář České televize Dčko 2022. Doufám, že si ho užijete letos, protože já vám ho budu natáčet. To slušný teda. Natáčet to. Jo, poprvé. No jo, balíš. Jo, a těším, už doufám, že mu všichni dají like a odběr, protože už mám 15 odběratelů. To je ale skvělá zpráva. Velký špůl! Jo. Zdá se mi teď poněkud menší. To je nahoru, nahoru. No špunte, to si to budeš padat. My tě nepotřebujeme dolů, my tě potřebujeme nahoře. A doufám. Určitě zase lidi, jenom mám jen takovou informaci, že to zase možná bude nějaká vánoční verze tady toho Špunto skoč. Asi bude zase nějaká, prostě, já vám to řeknu takhle, asi bude nějaká verze téhle hry Špunto skoč. Vánoční, prostě ve vánoční verzi, že to bude chápat. A přesně, to jsou časy. A? Co tři? Ty jsi nějak vyrost? Neboj, to půjde. A musím sbírat. To nevadí, že z toho nabral. Sakra, já nemám rád, když do toho nabral. A tam tady ještě. Takhle? Já asi vidím dvakrát. Sakra. Ty jo, taky 137. A víš, že to byl teďka tvůj rekord? Díky. A znovu skáčme do hry. To je promo, dneska jenom pořádně kam vítám. Jsme pomalý. Teď budeme pomalý, tak se zrychlíme. Tak. Dobrý. Takhle. 4. Už se to zrychlí. Tam, už se to zrychlí. Teda, tady je koleček. Se sbírej jich co nejvíc, ale pospěš si, za chvíli je to zas pryč. Dělej. Hlasím, že to jde zas na chvíli do normálu. Velký špunt! Máme dva život. Asi zase blbne zmenšovat. A my potřebujeme něco na skákání. A tak přinese i víc součástek. A to potřebujeme. Musíme mít něco na sbírání součástek. Vás je víc? Tak to se to teď bude mluvit to? Kašle, mám rád radu, že ty malý klidně,
To není náš život, to klidně tě můžeme nechat zabít. Protože ty nás otravují vlastně, jo. 91, to není špatný. Ty jsi ale šikula, tobě to stačilo. Nemohl bych dostat popis na placku? Jistě, ještě jednou. Vzduch zdraví zemí! Teď nevím, teď už to rychle. No to jde do koše. Jako do pryč. Bože, už bude konec, tak čas. To nevadí, Saško mrknutí je zcela přirozené. Teď to necháme. Já to... Nazbírali. Ano, a je to tak. Snížená gravitace, dávej pozor, tak jo, na šlapeš. To je jedna snad, kam šlapá. Tady se mi zdálo, že to je nejvíc součástek. A taky, že asi je. Tak, a jsme zas v normálu. Jsme zas v normálu. Tak máme to. To byla rychlost jako ta nejrychlejší raketa. Tak lidi, a to by bylo pro dnešní video všechno. Já se s vámi loučím. Já se s vámi loučím a zdám.